Můžu vám mluvit? Zastreamuj. Poslouchejte mi, vy Dyliňáci, já vás zdravím takhle zdaleka z Nitry. Tohle je moje sestřenice. Tady se k ní budete, Ahoj, tady se k ní budete zdravím chovat. vás. Mluví jinak než já, mluví slovenský, což já neznám ten jazyk. Já znám hodně jazyků, vy to víte, že hlavně holky, co mě znali, co jsem se prostě dostal, jak se říká pod sukní, tak jazyk mám šikovnej, ale to je úplně jiný jazyk. Já vás zdravím a přeju vám jako všem, ať se daří. A normálně jsem říkal, hoši, mě normálně včera chytla tak předkoška mě bolí, tady jako mezi nohama, že to nerozchodím. A to mám tady z toho, že jsem 4 hodiny jak kokot, seděl jak buzerant v autě, vole, v City Go, jaký zasraný sklovený škodovce jak buzerant, abych sem dorazil, more. Dala som ti za to snáď, aby Jo, si ma je to v pořádku. Nesťažuj si. Přátelé, Nesťažuj. pozitivní je to, že 100% vím, že jsem tady se sestřenicí nespal. Jako vůbec. Zdravím vás všechny. Hezký den. Ona by taky chtěla streamovat. A vydělávat Keď som ti do kšeftu. Ne, pošlete nějaký donate, já jí to potom pošlu na účet, jestli mi rozumíte, jo, to je všechno. Čaute. Ať se vám daří a kdybyste něco potřebovali, tak mě nevolejte. Kokoti buzranský. Ahoj, čau. Pekný deň. Tak tady, přátelé, má být moje teta, 80letá plus, této nemocnici, ale bohužel, přátelé, vzhledem k tomu, že jsem z České republiky, vzhledem k tomu, že naše republika je skvělá na covid v vozovkách, tak mě tam nepustěj. Což je úplně bomba, když jsem člověk jede 450 km, jenom kvůli tomu, ale aspoň, že tady sestřenka měla chvilku čas, takže aspoň něco. Ale je tady krásně, ty píčo. Na samotě u lesa, když se podíváte, hoši. Specializovaná nemocnice svatého asi Svorada, Nitra. Tady je krásně. Ale moc teplo, ale jo, teď se podíváte teda jako ty klimošky někde mají, někde nemají, whatever. Okay. Areál tady je. Tam asi nevčije. Tamhle se musíte napsat. Tamhle asi. Tam se musíte napsat, vole, tam musíte vyplnit nějaký formuláře, že jste covid free a že jste nebyl ve styku s někým, kdo může být z covid špatný země. Takže pravděpodobně vlastně sestřenka, co tam teď šla, tak tam uvedla, že ne, nikdo tady, neznám nikoho z Čech. Vole. Takže jako to vypadá, no. Jako je tady hezky, ty vole. Jako neříkám nic, no. Jako docela dobrý nápad z toho nemocnicí, že ji dali takhle sem. Sice, vole, jako pěšky to sem nedáš, vole. Pěšky to je nějakých asi 5 km z centra Nitry. A hlavně všechno, vole, v tomhle počasí je špatný, protože všechno je do kopce, jo. Takže zpátky je to dobrý, ale musíš mít, vole, vůli, aby si vůbec došel sem. A vzhledem k tomu, že jdeš 5 km do kopce, vole, tak jako zlatá MHD doprava nebo zlatý auto. A jak to fungovalo, dětská nemocnice takhle vypadala. Trabant, vole. Nevím, člověk se docela dozví tady věci, vole, co bohužel u nás už nikdo neučí, vole. Každý na to mrdá. Všechno Praha, vole, ale... Takže, vole, jako ne, že by se byl nasranej.
teta má těžkou demenci, je po mrtvici, takže jsem si říkal, vole, když jsem se to dozvěděl vlastně v sobotu, tak jsem si říkal, že bych tam jako měl, nebo jsem měl co nejdřív, víš co, abych ji viděl, že už to není dobrý, a tak jsem se spojil vlastně, kdy to bylo, ten den, no vlastně jo, kecám, ten den jsem jako obvolal pár lidí, jako z příbuzenstva, co jsem našel na Facebooku, na Messengeru, vole, a vzali mi to 2, a tak jsem se dozvěděl pár věcí, vole, kolik lidí je mrtvejch, vole, z příbuzenstva, byť nejsem teda jejich, oni to teda vědějí, že jsem byl překvapený hodně, že teda všichni vědí, že jsem adoptovaný. A cifra tady vnitře, nebo kousek vlastně dole v Šuranech, nebo v Nových Zámcích, to je něco jako v Praze Novák, jo, takže těch cifrů tady je hodně. A já jsem se to dozvěděl vlastně až tady, že jedu takovou štreku s přítelkyní vlastně a že bohužel se sem nedostanu, protože Česká republika není covid free země. A takže by to mám, vole, k tetě, kterou mám rád, a pamatuju si, že to dětství tady bylo krásný, byť to nebylo vnitře a bylo to dolejc, ve vesnici, která se jmenuje Vinodol. A měl jsem krásné dětství díky tomu, že jsem sem jezdil. A oni se tady jako o mě hezky starali a vždycky to tady bylo skvělý a brali mě tady jako svýho, byť věděli, co jsem nevěděl já. Teď už to vím, že teda věděli, že jsem adoptovaný, a chovali se ke mně hezky, tak přítelkyně řekla, hele, ty vole, nečekej na nic a jedem. Takže vlastně ten samý den, kdy jsem přemýšlel o tom, jestli pojedeme za týden, za 14 dní, tak Martina úplně nahuváta, hele, jedeme dneska, no. Takže jsem na to čuměl jak pes a vlastně po několika asi minutách, když jsem přemýšlel, jestli to myslí vážně nebo ne, tak už byla oblečená, říkám, tak jedem, no. Takže vlastně z Pardubice jsem asi 4,5 hodiny. A no, jako viděl jsem nějaký fotky, prostě tety, a jako není to dobrý, no, jako s tím, jak leží nebo takhle, takže jako není to dvakrát dobrý, no, takže je mi to líto, ale vzhledem k tomu, že teta má diagnostikovanou těžkou demenci, takže ona už ani nepozná vlastní děti, jo, takže mě to jenom mrzí, jako člověk, teď to jako neberte nějak jako zlé, jo, ale člověk se sem přijede se s ní rozloučit, protože přece jenom jako to dětství i díky ní jsem měl tady dobrý, doma ne v Čechách, ale tady na Slovensku. A bohužel lidé přicházejí, odcházejí, umírají, bohužel. A tak vlastně tady je to škoda, no, ale bohužel prostě už nejsme covid free země, aktuálně teda, dneska je 5. července 2020, takže nevím, jak to bude za týden. Ono samozřejmě tady existuje i riziko, že za chvilku to zavřou, že Slováci si řeknou, vole, ne, Češi jsou mrtky a mají toho hodně, toho covidu, takže zavřou to, bude to v prdeli, takže aspoň dobře, že jsem teda řekl Martině, že teda OK, tak teda jedem. No a byli jsme tady, říkám, jak jsme byli o 12:30 a zhruba v těch 6 jsme tady byli, no, o 12:30, v jednu, jo, a to jsme nespěchali, jako. A co mě teda překvapilo hodně, tak je to, že musím říct, že mě překvapilo, já nejsem znalej, jo, nejsem znalec silnic, vole, a někteří z vás to víte, že nejsem vyloženě znalec, vole, českých silnic, ale my jsme jeli od Velkého Meziříčí jsme jeli po dálnici, po slavní D1. A jako nebylo to tak jako hrozný, jak jsem si původně myslel, jak nás informují naše skvělý média. Ale ty vole, minem hraniční přechod před Slavy, normálně z dvoupruhu jsou 3 a jeli jsme sem ty vole hodinu 50, hodinu 40 do Bratislavy asi hodinka a 40 minut sem z Bratislavy, takže opravdu všechno kousíček a jelo se krásně, 3 pruhy, prázdno a i ty stavy, ty silnice byly trošku o něčem jiném, jo.
Takže nevím, jako, jestli to je třeba tím, že jsou prázdniny, vole, opravuje se. Jo, u nás, ale tady vole, vlastně dneska mají Slováci svátek, jako u nás ten Cyril a Metoděj. A zavření tady mají všechno, mají tady zavřeno všechno. Mají zavřený obchody, na rozdíl od nás od České republiky. A co týká roušek, tak je musíte mít v obchodech, což u nás už neplatí. A měli byste je mít i jako v restauracích, ale při jídle a při pití si je můžete sundat. Praxe je taková, že v momentě, kdy si sednete na místo a k tomu určený v restauraci, tak si můžete tu roušku sundat. Ale omezení tady ještě mají nějaký, mají to tady víc jako tvrdší než u nás. A teď tady měli kolik, asi 30 lidí včera, že mají COVID-19, jo. Byť jsou o polovinu menší než my, tak u nás je nějakých 130, bylo v pátek nebo v sobotu dalších, jo. Takže jako ten nárůst prostě u nás to je špatný, no. Takže myslím si, že osobně si myslím, že za nějaký neříkám den, dva, ale týden možná, pokud to takhle půjde dál, ty vole, tak půjdeme do červený, vole, u všeho a potom v piči. Takže to je tak asi jako všechno tady odsaď, co jsem vám to jako chtěl říct. Jen abyste jako věděli, proč stream není v pondělí. Je to proto, že my se v pondělí vracíme a nestíhali bychom to. Já bych to hlavně nestíhal do 7 se dostat domů, protože samozřejmě cesta zpátky, vole, kdy ten týden byl dlouhý, respektive prodloužený víkend, tak byť vyrážíme asi v 11, jako budeme rádi, když se dostaneme v 6 domů, jo. A takže, vole, nebudu ani ready na to, takže z toho důvodu je lepší to nechat na další den. Myslím si, že se to neposere, aspoň o to víc ušetříte a o to víc mě třeba dáte v úterý, jo. Snad. Takže to je tak asi všechno, přátelé. Zatím se tady moc loučím. Říkám, je to tady hezký, ale ty vole, mluví tady cizí řečí, ale já jim rozumím, to chodivný, ne? Ahoj, čau. Ne, nebudeš to bavit. Musíš tak pak jako navigovat, jo, Martinu? Ty vole, tohle je nádhera, do prdele. Viď, mamo? Ten výhled. Já říkám Martině, máma, ne protože by máma jako byla máma, jo, ale protože už má na to věk být máma, pozor. Ale jako oni... Hlavně mě to rozčiluje, tak proto mi to říkám. Oni nemůžou, takhle, oni co mají dcer, tak ano, můžou mít děti, ale je tam obrovský riziko. Jo, že by prostě něco se přihodilo a tohleto a... Já nevím, jestli to můžu říct, ty vole, můžu to říct. Co? Já jako jestli na to... Jsi připravená na to, co řeknu? No, tak ne. Takže 4 roky jížu kamen do prdele, jestli mi rozumíš. Ona nestále, nevíte můj humor, nesranda. To je prdel. To je úplně takový ty vole, to je za člověka. Co to je proboha na člověka? Každému jak se líbí, každému to si dělá. Ne, jako, jestli myslíš to, co já, tak fakt ne. My s Martinou žijeme pouze v důchodním svazku. Všichni se diví, ale ano. Jako, myslím si, že by se hodně divila, ale... rovně no, asi. Jo, že jo? Rovně. Já jsem to již nedávno oznámil, že mám vyšukáno. Martině jsem řekl. Takže ona pochopila, že už nic nebude, už nikdy. Takže už nic není. Ty jsi se přiznal, že máš co? Vyšukáno. Vyšukáno znamená, že už prostě, že jsem tolikrát v životě šukal, že už nechci dál. Jo? A Martina, co už, no? Ne, hlavně tam o to nestojí. Tak se adaptovala se a už je to dobrý. Si myslím, ne? To o to nikdy nestála. Ale stála jsem o to, nedělej zase to. Jasně. Je to jedna věc. My se radši vyspíme. Martina řekla, do té doby, dokud budeš vydávat peníze, tak je mi to jedno. Jo, jakože spolu nespíme, tak říkám fajn. Takže vydávám peníze, no. Jenom. Já jsem taková dojná, no. Ale včera taky, viď, říkám, převedu si peníze, ne? Jako sem, jako na kartu svoji. A ty vole, omylem to bylo. A kolik to bylo na eura, ty vole, 400 euro. A 400 euro si převedu jako k sobě na kartu.
Samozřejmě ne ze svojí peněženky, ale z Martiny karty. Ale tak to se stalo, no tak to stane se. A mně hned přišla SMS-ka, vybráno 1000. No a jí nedorazila SMSky, ale Martina, co? Ty jsi se konec říkám, já nic. Pak mi došlo, že to jo, tak asi jo. Jako nemáme společný účet, ale prostě občas se stane, že jako... Takhle, každý máme svoje peníze, platíme si svůj nájem a tak. Ale když třeba jedeme nakupovat, tak to máme dohromady, protože jsem třeba teďka u něj víc. No čaj, teď jsem to platil já všechno. A předtím zase já, že? No tak to nikoho nezajímá. V A jestli případě platí jedeme na chvilku, takže jako to střídáme. No. Vy tady máte nějaký stadion, jo? Tam asi fotbalový, ne? Dobré. Ty to máš jako štreku? Máš to jako dál od ty nemocnice bydlíš, nebo... Jako pěšky bys to asi jako ne? Nedala pěšky. Pešo nie. Pešo. Autobusom, ale to nie je problém. Dolů? Doprava? Nie je ešte stále rovno? Zatím. Ale rovno. Vidíš, tam kopec autobus, to chodíš, pojďte. Jo, v pohodě, to se stane, to přes takhle padá. Tak jako promiňte, žiju, víš co, jako. A pamatuju si, že se odsaď nedostaneš bez mě, protože já jsem tvůj navigátor dvorní. Já mám taky mobil. Máš ho úplně bezcenný na hovno úplně. Hlavně, že jsi měl vybírat ty. Vybíral jsem tě ho já, vybíral jsem tě ho taky před kolika lety, že jo? Před 3, myslím, nebo tak. Teraz doprava. Ale musíte prednost, a to jde zhora. Slyšela jste, ale musí dělat přednost. To tady taky znají na Slovensku přednost. U nás to známe a máme tomu prdele. U nás platí pravidlo silnějšího. Aha. Jak se to říká po slovensky? Silnější pes mrdá. Jak se to řekne slovensky? Silnější. Já nevím, silně. Oni nemají S háčkem. Silnější. Silnější pes jebe. To Martina říkala, když jsme se známili, tak já jsem hrál, taky to znáš, ne? Prostě hraješ třeba týden, měsíc, max, takového toho hodnýho, takového toho pozorného člověka. Martinka toho taxikára. Jak už to zná, ne? Tak komplikovaně nějak budou pretempovat. Jo, já jsem si všiml, že tady máte takový, spíš koráž, Rarity. Jo. Takový ovály spíš než, Přesné rarity. jo, ale jako nám to nevadí, ale my jsme adaptibilní, my se přizpůsobíme, jo. Do té doby, než mě někdo nasere, jo. Víš, co se to vypadá? Já nevím. Ano? No halo. Čau, no, to ste na Zobori? Na trojke. Ja som čilo, tady odchádzam akurát. No, ja som bola na Zobori za ňou, hej. Ja už som na kruháči dole pod Zoborom. No. To je pažák, ty vole. Ja som mu nakrmila, čo zjedla plnenú papriku. Na trojke izbe na geriatrii. Prvé poschodí. Áno. Je tam taký cholík, špalík medzi dverami, aby nemuseli sestričky zvedieť sa otvárať, tak poď. Dobre? No ja idem teraz Pavlík ma tam zobral, teď potom zavolám. Čau. Martinka, já ne, já jsem pouze navigoval. To byl kdo brácha? Práce. Stano nebo? Stano. No. Tyjo, to je v prdeli. Sme sa minuli. A ten by mě mohl znát. Protože ten je zhruba stejně starý jako já, ne? 40? Nebo míň? Víc? Stano má už 50. Ty vole. Tak to bych no. Rovně? Nebo doleva? Ty vysielaš naživo? Ne. A? Rovně? Nahrávaš? Jo, Rovno, ano. abych tě jako památku, víš? Jaj. Protože já se nejsem jistý, kdy se zase lutnu, víš? Tak mu potom jako něco jako říct, jo, byl jsem tady, mámo, podívej. A môžeš si zajsť spodkom aj vrchom, ako chceš, stále rovno. Kaďal by si chcela ísť znovu žiť. Deti je sympatickejšie. Jo, ty si myslel, že streamuju? Ne. To vypadalo jinak trošku. To vypadalo trošku jinak.
měl víc zprostý. By byl, Stále rovno. tak, to by se měl být víc prostý, no. Jo, jako, a mě bych musel zase svůj alter ego zase upřednostnit, což někdy je to dobrý, ale někdy ne. Někdy je lepší jako zůstat hele, původně, když jsem narodil, tak jsem se jmenoval Vítězslav Blažej, to bylo moje jméno a příjmení. Ano. No, Vítězslav Blažej. Maminka vlastně bydlela kousek od Holic, to je vlastně kousek od Pardubic. A seznámila se s mým biologickým otcem, představ si to, na kolejích na vysoké škole. Aha. A tam stihli Stále rovno. za jeden rok splodit 2 potomky. Já mám ještě sestru, která je o rok starší než já, on je celý. Jo, taky má stejný rodiče jako já, ale vůbec absolutně nevím, jo, jako ono, nevím, jak to tady máte na Slovensku, ale u nás je to strašně těžký ty informace získat. Ano. Jako ale strašně. Aha. Jo, takže na matrice, co jsem zjistil, tak vím jméno, příjmení mámy, vím datum narození mámy, kde bydlela v době, kdy jsem se narodil, a pak musíš pátrat, protože otec tam je neuveden. Aha. A pak je tam ještě, jako můj otec biologicky nebyl uvedený, a byl tam uvedený její táta, mý mámy biologický. Takže prostě pak musíš vpídit, pokud chceš, tak musíš vpídit. Takže naštěstí máma má takový jméno specifický, že těch ženských s tady tím jménem u nás není tolik v republice, že se jmenuje Václava, jo, což to se jen tak neto. Takže Václava Blažejová, takže jsem si říkal, zkusím se podívat, jo, jak jsem si to vygooglil, jo, tohle, a jediná s tím jménem v republice žije kousek ode mě, v Hradci Králové. Říkám, bim. Tak jsem jí zavolal a s tím přesně po hobě máma. 100% máma. 100%, to prostě poznáš během 15 vteřin. Ano. Jo, taky nepustila mě moc k tomu, furt mluvila, říkám, to je přesně máma. Ale jako neřekl jsem jí to, že jsem její syn, jo, prostě jsem se zeptal, hledám tudle a tudle, jste narozen do pravého jasného pruhu. Jo, říkám, jste narozená v roce 59, ona jo. A říkám, bylo. Tak mě to bylo hned jasný. Napojíme doprava, Klokočina. Toto je sídlisko Klokočina. Klokočina, jo. Klokočina. No. Krásné. Taková dubina naše, no. Ano. No akurát ideme s Pavlíkom ku mne, tak potom ti zavolám. Stano išiel za babkou, ja som bola, tuto, počkaj, musíš sa vrátiť. Dobre, už mala odbočiť, som jej nestihla odpovedať. Tak sme sa previesli, potom ti zavolám, Frantina, dobre? Čau. Frantino. No. Piči, Frantino, ty vole. Zavedla som ti to. Nestihla som ti to povedať, že ta vidím. Máš toho prostě hodně, bereš si toho moc, hele, dělej to jako já se toho beru kolik unesu, takže většinou nic. To na začiatku Klokočiny, to si zapamätáš. Klokočin, já to mám tady v telefonu, takže... Doprava a potom doľava, touto ulicou v podstate, keď sa ide, hej, a ten stredný výškový barák, ten žlto, jo. ten prostredný výškový. A že klasický, nádherný, nefalšovaný, no, komunistický panelák. Omluvám sa, poriadok nemám, lebo nestíham, som furt naháňaný človek, ale tak jako... Tohle byl tvůj nápad, sestřenka, že jakože to... Nevadí, Ne můj, tohle ja to byl... neriešim, pre mňa sú dôležitejšie veci ako to, či mám poriadok. No pozor, to já si po tebe na pořádek, no, a ne? No. U mě to je najetý všechno, komínky. Ale jasné, viděla jsem na Když té tě jedné tam fotce, jak si mi uklidím. poslal ten poradek okolo těba. Já mám uklizeno, hele. Ten střední výškový. Já se v tom vyznám, já mám uklizeno. Když jako tam podle uklidím, mě. tak jo. A ty jsi mi uklidila čaje naposledy, ty vole, ty. Játro, ty vole. Kde mám zaparkovat? Ještě tam před barákom, jak by no bolo volné. Ona má kartičku, takže to je dobrý. Nejíst. To by tě nechali, vole, Slováci, ty jsou hodný, vole, je tam EU, vole, do prdele. Ještě ďalej kusok. Ale asi pravděpodobně i volnej. Hele, je tam EU, vole. Ale nevadí. Ne, ona má Marta kartičku, ale může parkovat. Nech toho. Nemáš vol, ale můžeš tam vedla. Takto, jak je to vedla toho bílého. Jo. Alebo aj Otvorené. Vedla, alebo aj vedla Tak toho, no, vedla toho zeleného. Ale aby si věděla výjsť, alebo... Tady tak vědu já, prosím tě. Aby tě nezašprajcovali. No to jsou debily, tam ještě jeden, keď pichne. No tak daj se takto. Uvidíme. Já si to píchnu do pořádku, aby nemohl nikdo doprava, doleva.